Dobrý den. V tomto videu se seznámíme s dalším důležitým pojmem, a to je mechanická práce. Mechanická práce je nějaký proces, během něhož síla posunuje nějaký objekt. To je jeden pohled, ano. Je to proces, kdy síla posunuje nějaké těleso. Samozřejmě ta síla, už jsme si říkali, je většinou, nebo ne většinou, vždycky v inerciálně vztaženém systému působena nějakým konkrétním materiálním objektem, že jo, u té tabule jsem to prostě byl já. Já jsem vytvářel tu sílu, nicméně ve fyzice se většinou od toho tělesa, které tu sílu vytváří, jaksi abstrahuje a prostě se uvažuje pouze o té síle. Druhý význam, a ten je pro nás důležitější, je fyzikální veličina, která číselně tenhle ten proces charakterizuje. No, protože my potřebujeme něco měřit, potřebujeme s něčím počítat, to znamená, potřebujeme mít nějaká čísla a ta čísla nám dává ta fyzikální veličina. Ta fyzikální veličina se dneska standardně označuje velkým dvojitým V z anglického work a její jednotka je joule, psáno teda takhle, a značka té jednotky je J. Prosím vás, výslovnost, už jsem slyšel, joule, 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 nepodařilo se mi zjistit, jaká je úplně správná výslovnost toho jména, takže je to na vás. Mě učitelé učili joule, takže já budu používat joule. Jak tu fyzikální rozměr té jednotky, k tomu se dostaneme za chvíli. Jak tu práci vypočítáme? No, to záleží na tom, jaká konkrétní situace nastala. Ta úplně nejjednodušší situace je, že máte nějakou konstantní sílu, která působí ve směru pohybu toho tělesa. A v tom případě, že ta síla je konstantní, posune to těleso o nějakou vzdálenost s ve směru, kterým ta síla působí. V tom případě tu práci vypočítáte velice jednoduše, a to je F krát S. Z toho taky okamžitě vidíte, jaký je rozměr té jednotky, protože tady je kilogrametr sekunda. Že jo, tady je kilogram, metr sekunda na minus druhou, tady je dráha je v metrech, to znamená rozměr té jednotky je kilogram, metr na druhou, sekunda na minus druhou. V případě, že ta síla není rovnoběžná s tím posunutím, to znamená v případě, že ta síla působí pod nějakým úhlem a posunutí je v tomhletom směru, musíte vypočítat složku té síly
do směru toho pohybu, což je f krát kosinus alfa. A to znamená, v tomto případě se ta práce počítá f krát s krát kosinus alfa. Pokud už jste seznámeni s vektory a s počítání s vektory, tak vidíte, že pokud si představíte, ta síla je vektor, ale pokud si i to posunutí představíte jako vektor, tak tohleto je vlastně skalární součin f krát s. Tohle takhle jednoduchý, to ovšem je pouze v případě, že ta síla je konstantní. V případě, že ta síla není konstantní, celý problém se samozřejmě komplikuje. Ale jak si intuitivně je to jasné, matematika je potom trošičku horší. Totiž, když se podíváte na tenhle ten výraz, nebo na ten výraz na začátku f krát s, a představíte si graf, kde teda na vodorovnou osu dáváte to posunutí a na svislou dáváte velikost té síly a máte tu sílu konstantní, tak vidíte, že při nějakém konkrétním posunutí s výraz f krát s odpovídá ploše pod grafem. A to je zase univerzální princip. To znamená, pokud ta síla není konstantní, ale pořád působí ve směru toho pohybu, což je typicky pružina, jo, když máte nějaké těleso na pružině a ta pružina to těleso třeba přitahuje nazpátek, tak nebo naopak, vy to těleso natahujete od té pružiny, musíte překonávat sílu té pružiny. Síla té pružiny je k krát x. To znamená, ta síla není konstantní, ale je to lineární funkce. A práci, kterou vy uděláte, pokud ji z rovnovážné polohy přesunete do nějaké vzdálenosti x, je zase číselně rovna téhleté ploše. No a tahleta plocha, to je trojúhelník, takže dostáváte, že ta práce v tomto případě je jedna polovina f krát x, ale protože f je k krát x, dostáváte jedna polovina kx na druhou. To znamená, pokud ta síla není konstantní, ale pořád se pohybujete nebo pořád působí ve směru toho pohybu, nebo můžete vypočítat nějakou konstantní složku ve směru toho pohybu, můžete tu práci vypočítat s využitím geometrie. Problémy nastávají v okamžiku, kdy ta dráha není přímočará. Pokud ta dráha je potom nějaká obecná křivka a síla taky není konstantní a nemá konstantní směr, začíná to být složité na praktický výpočet. Už potřebujete integrály. Obecně je to nějaký integrál f, ale je to nějaká funkce a obecně je to funkce v prostoru
dr od nějaké polohy R1 do polohy R2. A ještě v tom musí být nějakým způsobem zahrnutá ta dráha, po které se to konkrétně pohybuje, to znamená, je to po nějaké konkrétní křivce. Ten výpočet není úplně triviální a samozřejmě na střední škole se s něčím takovým většinou, teda nevětšinou, prostě nesetkáte. Takže pokud ta síla posunuje to těleso, my umíme teoreticky vypočítat práci, kterou ta síla vykoná. Jenomže ono se ukazuje, že je velmi praktické taky vědět, za jakých podmínek se ta práce nekoná. Ano? To znamená, tohle je velmi užitečná informace. Samozřejmě myslí se s tím, že síla působí a práce se nekoná. No, pokud se podíváte na ten vzorec, který jsme měli, tak je jasné, že tenhle ten výraz bude nulový, pokud je síla nulová, dráha nulová, anebo ten kosinus je nulový. No, takže pokud je síla nulová, tím se myslí výsledná síla působící na to těleso, tak se práce nekoná, výsledná práce je nula, ale uvědomte si, že to těleso nemusí být v klidu, protože pokud máte výslednou sílu nulovou, těleso se může pohybovat rovnoměrně přímočaře. To znamená, pokud máte rovnoměrně přímočarý pohyb, pokud máte rovnoměrný přímočarý pohyb, tak celková práce všech sil, které na to těleso působí, je nulová. Prosím vás, ale to neznamená, že ty dílčí síly, protože ta síla tam nemusí být jedna, že ty dílčí síly nedělají práci. Naopak, ty síly můžou dělat práci, protože typický příklad je, když máte auto, které jede třeba po dálnici, nějakou to svojí rychlostí 130 km za hodinu. A jede konstantně, jo, na té dálnici se to dá v celku. Pokud to auto jede tou konstantní rychlostí po dálnici, po přímce, tak výsledná síla, výsledná práce všech sil, které na to auto působí, je nulová. To je pravda. Jenomže samozřejmě těch sil je tam víc a minimálně máte sílu motoru, která to auto žene dopředu a máte nějaké odporové síly, které to těleso naopak brzdí. Ano. A protože to auto se pohybuje konstantní rychlostí, ty síly jsou stejné a jsou opačně orientované, to znamená, že platí, že síla motoru minus síly odporové jsou nulové. Každá ta síla sama o sobě dělá nějakou práci nenulovou, ten motor bere benzín, pracuje, bez toho by to auto nejelo, ale nulová je až ta výsledná práce. Ano? Ono je to vcelku jasný, protože práce motoru bude F krát S krát kosinus alfa, alfa je nula, to kosinus je jedna, zatímco práce odporových sil bude F, ona je stejně veliká, dráha je taky stejně veliká, ale pozor na to, vidíte, že ten úhel je 180 stupňů, to znamená, je tam kosinus 180 stupňů, to znamená minus F krát S. A samozřejmě, když je sečtete, výsledek je nula.
Ano? Takže prosím vás, pokud máte rovnoměrný přímočarý pohyb, celková práce všech působících sil je nulová, ale neznamená to, že ty dílčí síly sami o sobě nějakou práci nedělají. Většinou ji dělají. To je první případ. Druhý případ je, že S je nula. Tohle je jednoduché. Pokud S je nula, to těleso se nepohybuje. Prostě pokud nemáte pohyb, není tam práce. Je to trošičku proti intuici, ale tady na začátku je to jasný. Práce je proces, kdy se ta těleso posunuje. Pokud prostě takhle budu držet kalkulačku, tak mechanickou práci nekonám. Ano, ona mě bude bolet za chvíli ruka, kalkulačka mi vypadne z ruky, budu unavený, to všechno je pravda, ale mechanická práce je nula. Není pohyb, není práce. Třetí případ je, když kosinus toho úhlu je nula, a to znamená, že ten úhel je 90 stupňů. To znamená, pokud máte těleso, které se pohybuje tímhletím směrem, ale síla, která působí, působí kolmo, tak ta kolmá síla zase nekoná práci. Typicky se to objevuje u pohybu po kružnici. Ano. Pokud máte rovnoměrný pohyb po kružnici, tak my víme, že na to těleso působí dostředivá síla. A rychlost má směr tečny k tomu poloměru. To znamená, tady je 90 stupňů a dostředivá síla nekoná mechanickou práci. Ano. Takže to je docela dobré vědět. Ono se nám to později bude hodit. Dostředivá síla má kolný směr na okamžitou rychlost, to znamená na směr pohybu, a to znamená kosinus je nulový a dostředivá síla nekoná mechanickou práci. Stejně tak by například mechanickou práci nekonal vítr, který by foukal kolmo na nějaký jedoucí vagon po kolejích. Ano. Ale ta dostředivá síla je důležitá.